Původně ohlašovaný start nejlepší české deskařky v Věry Cechlové na Lovosickém, Skokanském a Vrhačském mítinku se nekonal. Přesto mohou být organizátoři spokojeni. Vrhačské i skokanské disciplíny byly v sobotu 15. května zastoupeny předními českými atlety. V kladivářské soutěži se nejlépe vedl bývalý reprezentant kroměřížský Pavel Sedláček, který hodil kladivo na značku 67,21 metrů. Ženské soutěži se dařilo Zuzaně Kubicové ze Spartaku Praha 4, která zvítězila výkonem 51,51 metrů. V koulařském kruhu bodoval Jan Tilče z Dukly Praha, který zvítězil vrhem dlouhým 17,52 metrů. Do diskařské soutěže nastoupili tři atleti, kteří patří do první desítky letošních tabulek. Kroměřížský Miroslav Pudivítr si se zaostal za svým letošním osobním maximem o 30 cm. Na Lovosickém stadionu ale poslal disk na značku 54,64 metrů a ve své disciplíně zvítězil. Ve vrhačském trojboji mužů zvítězil Michal Fiala z AK Kroměříž s výkonem 2388 bodů. Ve vrhačském trojboji se nejlépe dařilo Zuzaně Kubicové ze Spartaku Praha 4, která nazbírala 1853 bodů. Výborné výkony byly k vidění i ve výškařském sektoru. Ke svému prvnímu závodu sezóny nastoupila Oldřiška Marešová. I přes velice chladné počasí se jí podařilo zdolat laťku ve výšce 1,85 metrů. Vyrovnaná byla soutěž výškařů. Prvenství vybojoval domácí Jan Zomršuch výkonem 2,8 metrů. S výkony svých svěřenců z Lovosického atletického oddílu byl spokojen trenér Miroslav Pavlík. Já bych řekl, že na začátek, jaký je počasí, to je velice slušný, jak u těch holek, tak i u těch kluků. Ty děvčata, Magda, ta 69, ale je dobře připravená, zhubla trošku, takže je to z toho objemu pomaličku do kvality, to ještě chviličku pár závodů bude trvat, ale myslím si, že limit 182, který je na Moncton do Kanady, by mohla splnit. Tam je mistrovství světa juniorů a Honza po halové sezóně, kde se mu povedlo těch 220, myslím si, že kdyby se dostal přes 220, bylo by to dobrý, ale jako měkký limit na mistrovství Evropy, myslím, že 225 a to je hodně vysoko, ale všechno se může stát. No. Jako natrénováno máme hodně, ale tam je ta technika ještě, tam jsou nějaké nedostatky a to je dlouhodobá záležitost. Ale spíš příští rok si myslím, to je mistrovství světa 22 u nás v Ostravě, takže tam na to bychom se soustředili hlavně.